Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od joginka srdíčkového, který překonal pan leukopenii. Do útulku přišel s přetočenými zadními tlapičkami. Vůbec nevíme, co se bude dít do budoucna, ale my to vymyslíme. Zatím proděláváme po karanténní takovou lhůtu, kterou je nutné dodržet, a pak teprve se budeme vrhat na další záležitosti. A joginek tady má teďka hodně práce, zkrátka dobře, má tady hračky, hraje si, a samozřejmě i tím, že mluvím, tak odvádím jeho pozornost. A my doufáme, že mu to vydrží jak na nový rok, tak po celý rok. Doufejme, že bude krásně jogínek fungovat, že se ze všeho dostane, že už se nepřižene žádná další patálie, protože ono samo o sobě překonat pan leukopenii není jen tak. My to nazýváme takovým jakoby zázrakem. Děkujeme za to, že to takhle vlastně, i když jsme zažívali těžké chvilky, že se to takhle podařilo všechno zvládnout. A jogínek je moc milý, krásný kocourek, který na sebe upozorňuje. Pěkně to tady rozšťoural všechno. A začal krásně papat. Nebylo to jednoduché, když jsme prodělávali pan leukopenii a na tom počátku té jeho cesty. Já jsem tušila už druhý den, že je něco v nepořádku. Že... A obávala jsem se přesně toho, že se může přihnat tohle onemocnění. Nicméně kocourek začíná fungovat krásně. My jsme tady zažili i poté překonané vlastně pan leukopenii. Já mám dezinfekci ještě na ty rukavici, takže samozřejmě kocourek ustoupil. Jinak se mazlí, on se má k světu, je úžasný. A má tady sovičku, a má tady hračky a hraje si krásně, a mu to potom uklidím, protože to tady trošku rozbombardoval. Nechci teďka na to sahat, nechci tam vůbec sahat do toho kutložku jeho. Co nejméně, máme joginka, který je zabalený v pleně, takže úžasný. Sledujeme i nekontrolované vylučování, domníváme se, že je možné, že tam to nekontrolované vylučování bude, uvidíme. Nebudeme předbíhat událostem, jsme rádi, že jsme se dostali na tuhle hranici, a nutno dodat, že joginek je pašáček, že je úžasný a že je velmi komunikativní. Když tady za ním přijdeme, tak on komunikuje a je úžasný, hlásí se o pozornost, krásný kocourek, nádherný. Chce se poškrábat, ale nejde mu to, protože ty nožičky jsou přetočený. Jak to všechno bylo, proč se tak událo, netušíme. Měli jsme i poté prodělané pan leukopenii tam vlastně pár dní, kdy kocourek vyzvrátil smotky chloupku, pak my jsme se samozřejmě obávali, pak trošičku blinkal a tak dále, pak se to zase srovnalo. Tak uvidíme, co nám přinesou následující dny, a my doufáme, že jen a jen to dobré. Takže joginek váš zdraví, to tam potom uklidí, já se potřebuji zbavit toho foťáčku, než se tam vrhnu. A mějte se krásně a děkujeme a nashledanou, a ozveme se zase. Má tady sovičku, má tady hračky, úžasně si hraje. Jsem se rozloučila zrovna, když si začal hrát, tak uvidíme, co s tím provede, s tou sovičkou ještě, jo. S krásnou sovičkou, nádhernou. Tak, mějte se. No, chvilinku ještě necháme, abyste viděli, jak do toho kouše, jak si hraje nožičky sovičkovitý. Tak. Tak já to ukončím. Naschledanou, ozveme se zase.